Ten jsem tady chytil. Jo, hezkýho kapříka. Já vám ho ukážu. Ježišmarja, jak to postavit. Houskový držák. Hezký kapera. Tady se ne, ale to je možná jako jeden z největších tady v tom. Zamazej. To je velikán. Možná snad můj největší, nezměřil jsem si ho. Ale jdu schytat dál. Takže zase houska na háček. Tak. Ještě se budu se povolit trošku brzdu. Takhle jsem si ho vůbec neužil vlastně. Zakrmit rohlíkem. Poscholem, klidně. To je jedno. Ať jsem zase najedou trošku. Teď tam myslím, že trošku vyplašili tím, jak jsem vytáhl. Chudáka. Ale byl moc hezký. Tak. Ale. No, už tam jsou zase. Jsem si šel, jak tam mlaská, prostě taky říká na mlaskačku. Tady ty kapříky budeme divně mlaskaj. Rychle, rohlík. Dneska na háček, to je jednoduchý setup. A jde se rybařit. Starý plus po strejdovi. Jde se čekat. Jsme tady byli včera s bráchou. A taky jsme chytali. Bohužel na maskačku tady jsou hodně karasů. Karasy je přesně jediný druh, který tady je. Dva. A ty nám to jako vlastně brali víc. Jsme na toustových chlebátů ožrali a potom ten maličký kousek spolkli s tím máčkem, no jsme už tahali je. A chytili jsme nějaký hezký kapříky. Hodně pršet. Já teď možná chvíli stopnu. Jsem viděl nějaký kapříky, jak to oždibujou. Ale fakt teďka jako začíná nic poprchávat. A to nevadí, to mě neodradí. A budu pokračovat. Hele, to oždibuje tam. No jo, karásko je malý. Možná přijede nějaký větší macarát. Spolkneme to. Ty vole, ale. Ten jde ještě jakovej na prdlačky. Ale jo, uždibuju mi to. Nic velkýho, ale den u rybaření lepší než den ve škole. Tak, já to zase přehrál, až mi to něco vezme. To začíná být celá slejvák, naštěstí mám nepromokavou bundu, ale nevím, no, snad to brzo přestane. Protože jako rybaření v dešti není úplně nejlepší, no. Mám posraný teleskop trošku. Je to špatně, ale nebudu to vytahovat. No a teďka jenom voždibují z těch karasy, který to voždívají do hoven. A potom mi to sežerou, no. Místo, aby to spolkl nějaký větší kapřík. A to nevadí. Včas jsme zkoušeli i na klasickou položenou s bojlískama. S bráchou, ale to nám nic, jako bylo to k večeru už, no, nic se nám to nevzalo. A taky jsem měl jenom housku, jo, takže já jsem to neměl nějak moc efektivní setup na to. Měl jsem to moc zakrmený, ale furt jako. Takže prostě chytám tady na maskačku, protože na to jsou zvyklí. Tady běžně chodím jako krmit rohlíkem
ryby, no. Kapříky. A oni se na to vždycky vrhnou. Hele. Ne, tady je. Myslím, že už mi to vzal. Pojď, aspoň nějaký ten malej. Hele, tam byl nějaký větší. Furt malej, ale větší. Takový malý mrdec mi z toho zbyl. Na hladině. Pojď, pojď. Mám ho. Pojď na něj. To stopnu a pomalu ukážu.